zpívala ti maminka, když jsi byla malá? No to víš, to bylo písniček a pohádek. Když už jsem byla větší, pamatuji si na společné zpívání s maminkou. Protože, jak jsem vám děti říkala, když jsem byla já sama malá, mnohem víc si lidé zpívali a vyprávěli pohádky svým holčičkám a klukům. A jakou písničku jsi měla nejradši? Moc se mi líbila ta o Mariánce. A bylo mi líto, že se tak nejmenuji. Že ta krásná písnička není o mně. Ale ty se, Martinko, stále ptáš, co kdybych se zeptala já tebe? Kterou písničku si měla ráda ty, když jsi byla malá? No, zpívá se v ní o kukačce a panence, co zaplakala. Uhodnete, děti, jak se jmenuje? Jestli nevíte, nevadí, já vám ji zahraji.